Letní prázdniny se pomalu chýlí ke svému konci a s nimi i kulturní program na zahradě M klubu. Předposlední víkend našlo cestu do Stínu pod Ořechem několik desítek diváků. V pátek 21. srpna potěšil milovníky folku písničkář Vojta Kyďák Tomáško. V podstatě jsem skladatel, protože všechny věci, které hraju, jsem si napsal sám, jak text, tak muziku. No, za těch víc než 50 let po tady ty zemičce, co jezdím, tak myslím, že těch písniček bylo přehršel hrozně moc, kolem 300, je to možný. Hustopickému publiku představil Kyďák své největší hity, jako Zelená košile, Nákladák do LA nebo Morava, ale také několik novinek. Obdivovatel Marka Ebena či Boba Dylana totiž stále píše nové věci a ve své tvorbě klade důraz na texty a sdělení. Já si na to hodně potrpím, když jsou dobrý texty, protože je to sdělování, že sdělování myšlenek, a já se taky na svých písničkách si zakládám na tom, že tomu divákovi chci něco říct, chci mu něco sdělit, ať už teda veselýho, nebo možná třeba i trošku vážného nebo smutnějšího, ale musí vědět ten divák, o čem zpívám. Písně o lásce i přírodě se rozléhaly areálem a vnášely do teplého večera klid a pohodu. Povídám tam u nás v hospodě na hrázi, každý měl svůj vlastní čbánek. Vlastně něco veselějšího, něco vážnějšího, tak aby jsme si udělali ten večer, když už ty lidi přijdou, aby jim bylo hezky, aby neřekli, když budou odcházet, že to byl zbytečně zabitý čas. O poznání rozvernější nálada vtrhla pod Ořech v neděli odpoledne spolu se dvěma klauny z divadla Facka. Publikum značně omládlo a místo tónu kytary se do okolí rozléhal dětský smích. Přijeli jsme s dětským představením, nebo pozor, říkáme tomu rodinné představení, protože z toho mají užitek i rodiče. Je to představení, které se jmenuje Tůdle a Nudle. Je to o dvou klaunech, kteří utekli z cirkusu. A tady společně s dětmi si založí svůj vlastní. Je to takové interaktivní představení, kde děti vstupují a soutěží, staví společně s námi jakoby cirkus pomyslný, imaginární, přitahují se lanem a na konci se vlastně odehraje taková pohádka, kde opět děti vlastně vstupují do té pohádky. Záleží podle toho, kolik těch dětí je. Dětí přišlo dostatek na to, aby mohli klauni odehrát i známou pohádku o veliké řepě. Táhnou, táhnou, až tu řepu vytáhli okna, všichni popadali na zem. Závěrečný večer Léta pod Ořechem bude patřit v sobotu 29. srpna divadelnímu souboru Zdeňka Štěpánka a jejich situační veselohře Dovolená s rizikem. Předprodej vstupenek najdete na www.kinohostopeče.cz.